Lidi, vítám vás u prvního dílu Minecraftu, že dneska budu hrát s bráchou a dneska budeme skoro hrát poprvé Minecraft a schválně, jestli ho dohráme, budeme mít o něco víc dílů, tak půjdeme na to. Udělali jsme si tu bonusovou truhlu. Máš ten krumpáč? Yes. Jo, máš, dobrý. Takže půjdeme na poušť, jo? Tyho jsem tady zahled. Ale musíme zabít pár zvířat, aby jsme měli dost jídla. Tak jdeme na prasátka. Budeme dělat hon na prasátka. Tu máš chleba. A yes. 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 Jsi rozbil hlavu, nebo co? Creeper. Steve, utíkej. Do vody. Utíkej, Steve. Zombík do háje. Všude jsou zombíci, utíkej. Bilion zombíků tady. Tu máte. Bum. Masakra. Zachraň mě, Steve. Svým mocným krumpáčem. Sakra, mi se rozbil sekerka. Zachraň mě. Nemůžu se vyrobit novou. Zachraň mě. Umřu. Ne, Creeper, běžme dál. Musíme to přežít, aspoň první noc. Skeletoni. Zdraž, Steve. Za mnou běž. Dobrý, tak za mnou neběž. Dobrý nápad, zastavit se. Ale bacha na skeletony. Ne! Sakra. Tuhle noc jsme nepřežili. Takže jsme se... já jsem se utopil. Takže jsme se podkopali a počkali, až přijde den. Takže už přišel. Brácho! Tady je ten trojzubec. Ale zdemolovaný. Škoda. Takže mám tady své věci. Takže se všechny sebereme. Musíme nějak přežít. Dobrý, takže Steve říká, já se topím. Kde je Steve? Nikde. Steve! Steve se nám ztratil. Máme zlý věc. To být zlé. Dobrý, uděláme si dříví. To je to nejhlavnější crafting table. Styky nemusíme. Uděláme si krumpáč. A sekerku. Teďka se podkopeme, pokud pod pískem je vůbec nic. A tak pod pískem je úplně nic. To je problém. Kde je Steve? Aha, on se udusil ve zdi. Půjdeme si pro kámen. Ale tady jsou dýně, toho jsem se vůbec nevšiml. Ale dýně necháme dýněmi. Nejdůležitější je teďka sehnat kámen. My jsme měli aspoň silnější zbraně. Vycraftím i Steveovi. Což bude dobrý pro něj. Takže už máme dost kamenů. Teďka se Stevem, tak polezeme na horu. No tak to jsem teďka v pasti, nádhera. Pomoc mi, Steve. Dobrý. Hej!
No. Počkej. Musíme jít pro crafting table. Pojď sem, Steve. Jdeme tam. Sakra. Začalo pršet. Bilion zombíků tady. To je zdý. A kde je sakra znovu ten Steve? Jdeme. Odcházíme. Sprinty. A bouřka ještě k tomu. Tak to musíme utéct. Až daleko. Steve! Steve! Ty žiješ? Jdeme se podkopat rychle. Rychle kopej.